Přijede k nástupu číslo 3, kolej 8. Vlak dále pokračuje ve směru. Pilotín, Porom, Jeseník nad Odrou, Suchdol nad Odrou, Hladké Živočice, Studenka, Jistebník, Polanka nad Odrou, Ostrava Synov, Ostrava Mariánské hory, Ostrava Hlavní nádraží a Pohunín, pravidelný odjezd, 14:29. Odchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Stanice Hranice na Moravě. Osobní vlak číslo 3313 ze směru Přerov. Pravidelný příjezd 14:21. Přijel k nástupiště číslo 3. Kolej 8. Vlak dále pokračuje ve směru. Suchdol nad Odrou, Studénka, Ostrava Synov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín, pravidelný odjezd, 14:29.